malý timelapse. No, tak ty natočíš. No, takže nemám moc dobrýho karavana. Což je jako lidičkové. Co se dá říct? To je poprvé. Já dělám poprvé youtubera, tak co se dá říct? Lidičkové a teď bych pro vás a takhle pro sebe. Tak. Tu se lidičko jako bojím se, když mám u sebe mobil, vole. Jako počkej. Bože. Mati, jak jsem vysoko, ne? Ty kráso. Mati, zachraň mě. Já jsem na kladiu. Takže lidi, tak tohle určitě nedělejte lidi. Chcete se zkouznout? Ha! Nevím, kdo by chtěl být na tom videu, jako. Nevím, kdo by byl na tom videu rád, ale za chvilku nám končí video. Tak nevím, co bych natočil. Tak, takže lidičkové a nevím, co mám můžu ještě natočit. Já vám ještě nevím, co natočit, ale prosím vás, vám neoběží jeden like, kámo. Like, co to je like, vole? To, já nemám ani jeden like. Chápete to? Tak můžete si dát aspoň ten jeden, nebo já mážu kanál. Prostě už to leze na nervy. Abych vám to dokázal, že mám fakt jako nervy, že jako vy nedáte ani jeden like jste nedali. Přes mám telefon jsem musel dát like, abyste věděli. Nebo vy prostě nedáte lajky. Co vám je, když chcete úplně virální videa, co to je? Jako já za to nemůžu, já jsem malý kluk. Nazdar.